protože teď komuň jede a musíme to dát na papír, protože to musíme začít. No, tak to říkám. To je konec, takhle hraje můj Jaro, rozdíl se v první minutě gol. Čím napojení hráče! Tak to tak.
pak dostanete, pak dostanete, pak dostanete. Jo? Dobrý. Já jsem právě včera... Jo, jo. A je to lepší, on má berle, jo. Dobře, Jirko. Ještě to tam můžeš dorazit, nezůstávej tam stát.
Thank you.